Takže já vás zdravím u natáčení Hawk druhého dílu a jdeme pokračovat. V prvním díle jsme si dali Siege, teď dneska si dáme Missile Assault. Chvilku tam to bude trvat, než nám to najde, takže nemusím kecat hned na začátku a můžu kecat u toho načítání. Co bych chtěl říct? No, tak k tomuhle nic moc říct není. Chvilku to trvá. A to tady ukončím a až to bude nabíhat, tak to zase zapnu. Tak jo lidi, povedlo se mi připojit k serveru na mapě Bazar. Tu jsem si minule nehrál. No a může se pustit o toho. No bude to chvilku trvat, no ale tak co se dá dělat. Já vám to dám na tolik podle toho, kolik bude dlouhá jedna mise. Že pokud ta mise bude už u konce, tak vám nahraju i tu druhou. A pokud tohle bude na začátku, tak dám jenom tuhletu. Abyste taky z toho něco měli. Zvýšil jsem vám hlasitost, tady to tam bylo slyšet. No tak tady je jasný, že vám dám druhou misi. Že jsem v Centium, jo. Tak to se nedivím, že prohráváme. Vy máte jedno stanoviště, druhý a třetí. A je musíte ovládnout všechny. Nahoře můžete vidět, že nemáme ani jedno. Což není vůbec dobrý. Já si myslím, že tohle budete dávat nahlas, ale nikdo neví, ne? Jo. No, tak takhle se to zrovna dělat nemá. To víte, trouba se pozná. Já si jenom ještě trošku snížím hlasitost, protože mi to ve sluchátkách malinko víc řve. Jo. Jo. To už je lepší. Tohle si zapnu a můžeme dát zase lunch. No tak tady už nemá cenu vůbec co dělat. No, to už máme prohraný. Tyhle ty kola jsou hodně dlouhý, což je výhoda. U tohle ty kola jsou extrémně dlouhý. Protože to se furt střídá a je to takový složitý. Teď to bouchne. Jako tohle hra opravdu dobrá, že když jste si chtěli zahrát, můj nick znáte a musíte mi to napsat do do komentů videa je své jméno a bych si vás přidal. Je to zadarmo, jsem psal a vám teď zase stříhnu, protože tohle bude na dlouho. Takže zatím. Tak jo, tak tohle bude tak prostředek nabíhání. Nabíhá nám moje oblíbená mapa, což je Origin. Na této mapě se dá dobře kempovat, když hrajete Siege nebo Deathmatche, ale u Missile to není tak dobrý. Jo, musím dát tady ready. Já se počkat 10 vteřin. Tak já teď nevím, kdo je teda lepší. My máme sice Prosk, ale se zdá, že oni mají Berserk. Máme Infiltratory. No, tak to nevím, tohle bude pěkně zajímavý. Kam myslíte, že mám jít? A oni jdou ke dvojce, tak já půjdu k jedničce. A bych musel najít ještě ten vchod. Jo, tady. No tak, jsou nějaký zajímavý. Oni mi kradou jedničku, jsou nějaký šmeť. To, jak vidíte, jak se mi tam prostě točí, to je zaměřování na ty rakety, na pravou stranu.
Dej to sam. Turret je activated. Už nám kradou trojku. To vidíte nahoře. No a zatím je to docela v cejku. Ale doufám, že tohleto neprohrajeme. Protože potřebuji XPčka. Ne. Se si zrovna zničil robota. Sakra. No, tak tohle jsem si zrovna nevšiml. Já nestíhám prostě koukat na mapu a na hru, to prostě nejde, to je prostě katastrofa. No tak můžeme pokračovat. Blokádu mám připraveno. Já se obsadil jedničku. Šmedi. Se ji pokusím obsadit. Nám obsazují dvojku. Tak možná, že tohle bude rychlejší, než jsem čekal. Je tady někdo? Kromě turetky? Ne, turetka tady není. Sem hodím blokádu. Kdyby náhodou. Přišli jsme o trojku. Zabírám jedničku a přicházíme o dvojku. Máme jedničku. Se pokusím dostat dvojku. No ty krásy jsou laky. Tak to mi malinko nevyšlo. Jo, aha, takhle ze spoda. No jo, Rocketeer. Když se jenom podívám. Tady ten má level 25, to je nejvyšší, a to samý tady ten. Jsem zase čtvrtý. No čekat! To jako ne, to malinko není fér, ne? Já říkal, že tohle nebude na pořad. Zaber tu dvojku. Stojí nahoře. Co ale? Nevidí. Tyhle, tak na to se úplně zapne, že to jde přeletět. Jejda. Malá chyba. Jo, on tam pořád, on tam ještě je, dobrý. Tak dvojku máme. Zapnu tohle. Že se bude pěkně hodit. No jo. Máme dvojku. Berou trojku, tak... No, možná zase zabírají dvojku. Oni prostě nemůžou chránit jenom jedno a všichni jdou na to, co... No jo, Když já můžu zase nahoru. To je tak složitý. Jo, jeden super týpek, kterýho mám na Steamu, mi poradil pár věcí ohledně nahrávání a jsem mu hrozně dlužnej. Vedle, tropo, vedle, hihi. Nechtěl bych. No ty vole. Tady jich je. Ale zatím to obsazuju. Jo. To je huba. On mě trefil. Myslím mu tu rečku. No, otřebím sám sebe, ne. Se mi to sakra povedlo. Ale může vypadat, že mě ostřelil tady ten, ale není to tak. Já jsem střelil do blokády a tím výbuchem jsem zranil sám sebe. Hele? Ne, oni to zastavili.
jsme začali obsazovat ještě jedničku. Ale zatím prohráváme. By se mohlo zlepšit. Já obsazuju jedničku. Nikde nikdo. Tamhle někde. A obsazujeme jedničku. Se jdu zakempit na svoje oblíbené místo. To místo, myslím, že jo, je tady. Já se myslel, že je to u Septium. Tady se vleze nahoru. Tady nahoře se kempí perfektně. Chci jenom nabít nádrž. Tady dělám pěkně pic, schodím štíty a dělám, že tady nejsem. Nikdo mě nevidí. Je to perfektní taktika, no. Tady se jenom sedí, snajpří. Máte na dosah vlastně i jedničku. Tady ten už o mě ví. Já si zase healnu aspoň těch 28, tak. Zabíráme jedničku, ta dvojku, což je dobrý. Malinko chyba, no. Turetka vyhozená. Je dobré. Ne, to je zase tenhle ten. Já nechci mít Nemesis. Aha. Nádrž. Jo, tak on ho zabil za mě. Chybí nám ještě jeden. Tak. Obsazujeme dvojku. Obsazujeme dvojku a trojku, což je dobré. No. Si pěkně kryju. Stačí pak jen takhle vyletět. Tamhle jeden, tak to zaměřit, vystřelit. Už to lítá. Spadnout. Všechno je v pohodě. Pak pěkně dolů. Hodit blokádu. Pěkně se to tady držet. Se mohl taky oživit. Nebo opravit. Bych to říkal prostě profesionálně. Jo, Turecka furt žije. Tak tohle nevím, tohle můžeme vyhrát, ale i prohrát. Teď je to tak 50/50. No, ale uvidíme, může to být zábava. Takže se jdeme podívat na jedničku a doufejme, že tam zase chcípnu. Promiňte, kašel. Přesně jak jsem čekal, seberou nám jedničku, ta dvojku, trojku. No a tak co se dá čekat, že? Když opustím stanoviště, jak tohle se mi stává vždycky.
Right behind you. Sakra. Tohle to nesnáším. Hologramy. Aha, už tady turetku měl, aha. Jsem pěkně rozbitý. Ten robot opravuje, co jsem četl, tak nejrychleji z těch robotů, co jsou tam na výběr. Není nejdražší, ale opravuje nejrychleji. Což je pěkně výhodný. Máme 2 a 1. 1 zabíraj, je dobrý. Tak, mám jednoho mrtvýho. Jej, jsem zabil, jej. Se vyhluju tady u toho v tom štítu. Tyhle ty štíty se hodně hodí. Chcete healnout? Někdo hodí štít. Tady co ztracený. Jo, ne, jo, ne, jo, ne. Tady. Jsem byl malinko víc vedle. Já jdu na 1, protože jak já to znám, tak z 1 teď odletí. Wow. Neviděl mě? Neviděl. Dobrá. To bylo v pohodě, že mě neviděl. Tak tohle mi malinko nevyšlo. Takže je to ani ten základní, už bych se zbláznil. Proč mám toho vykřičník? Kdo ví? Kdo ví, no, kdo ví. A něco bude tam buď dobře, nebo špatně. Buď jsem dostal dalšího levelu, a nebo nevím. Furt to můžeme vyhrát i prohrát. A my přijďte, ať to vyhrajeme. Aha, a proč mi to naletí? Tady mi to došlo, mám prázdnou nádrž. Nádrž tam máte dole, přesně ve prostřed. Promiňte za ty menší lagy, ale občas se to prostě stane, když je menší bitva. Já jsem viděl skauta, jenže někam zmizel. Vemte tu 2. A nejdu, já se tam bojím. Fajn, řekli jste o to, vole. Že sem lezu. Tak takhle se to přesně nedělá. Ne, nikdy to nedějte přesně jako to dělám já. Pokud chcete to dělat pořádně, zeptejte se kámoše Dave Check. Taky dělá některé hry, jako let's play. A je v tom opravdu dobrý. Base takes heavy damage. Tak a jsme v rejži. Bojou 2, já se tím opravím zadek. Je tamhle. No jo. Sakra, ty jsou rychlí. Tady na mě čekají.
Hele, na mě jsou připravení, ty. Pěkně skovaný. Já si jsem myslel, že jsem to sem dal zbytečně. Spadni. To je ten Rocket jde pomalej i na otáčení. Ty. Máme jedničku a dvojku, nebo aspoň tu dvojku. Ne, tak trojku. Tohle nevypadá dobře. No, jsou 43, oni jsou 475. No tak uvidíte další porážku vlka. Jak vlk prohraje bitvu. Zase. Vedle blbé. Vedle. Ale ten mě trefil. Nechtěl bych. No, blokáda má ještě dost. No, tak vidíte, opět jsme prohráli. Takhle to vypadá, když hrajete jako já. No, buď jsem na špatné straně, nebo je to mojí blbostí, že furt jdu někam, kam nechci. Jsem třeba nejvíce mrtvých? Ne. Asistech? Ne. Skóre? Nejsem moc daleko. 50 hvězd. By docela šlo. Progression. Yes! Level 17. Tak jo. Takže já se s vámi tímto loučím a život s vámi.